Je v plnu důležitý příběh? Jo, tak to je úplně nejdůležitější část toho všeho. Ne, žádný vyvrcholený příběh. Jo, je, pro mě. Tak dát ti tomu takový šmerc, že jo, do toho trošku. Tak z části to hraje nějakou roli. Ano. Ten náběh na ten sex je pro mě hrozně důležitý, že jo? Tak... Jo. Je to jako film. Nemusí to být dvouhodinový film, ale nějakou zápletku by to mít mohlo. Tak samozřejmě, kvůli tomu se na to koukám, ne? Ne. Není. Ne. Ne. Není. Ne. Hele, asi ne. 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 Pro mě ne. Ne, podle mě za stolik ne. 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 I když je jako není, ale mám rád, baví nějaký ty hospodinky, co jsou doma, jo. Jo. Je to dobrý koření. Jo, určitě. Jo. Koukáš na to a najednou prostě bum, wow. Tak já si myslím, že jo, že určitě. Většinou to bývá docela prdel, jako. Že se to nějak vyvíjí, než když jdou hnedka do toho. By to nemělo být jenom o tom. Šup, šup. Ano. Pro mě jo. Jo, je. Protože se víc seznámím s těmi postavama. Protože se do toho dokážu víc zainteresovat, víc žít. Víc to nabudí. Moc ne, mě spíš to o tu holku, jako jak vypadá. Ne. Asi ne. Ne. To je nudný příběh. Ne. Není. Ne, není. Ne. Ne. Já vždycky přeskočím. Asi ne. Určitě. Jo. Samozřejmě. Určitě. Jo. Je. Jo, ano, určitě, jo. Jo. Jo, je. Tak to zapadá prostě do sebe všechno. To dává takovou tu představivost, jako se třeba do toho vžít a připadat si, že to taky zažíváš. Má to svoje kouzlo? Nemyslím si. Ale akce je důležitější. Asi ne. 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 Ne, není. Někdo se dívá na porno kvůli příběhu. Tam se nějak nedostanu tý pointě věci vždycky, jakoby ani, takže pro mě ne úplně. Já si myslím, že jo, já většinou přeskakuju ty sexuální scény a jako zajímám se o to, jestli tu myčku fakt opraví, protože většinou taky opravuju myčku a nevím, jak se to dělá a ten člověk tam pornu vždycky dokáže poradit. Asi jak kdy. Podle nálady někdy to není špatný. Někdy prostě na to chceš být, no a někdy si to chceš být z příběhu. Asi ne, já se to vždycky předáčím na ty dobrý scénky, jo, a jdeš. Ne. Ne, ne. Ne. Ne, vůbec. Ne. Není důležitý, ale vždycky se ocení. Já se ani nedívám. Nekoukám na porno. Nekoukám na něj. Nekoukám na něj. Není asi, já nevím, já na to vás nekoukám. Já na porno nekoukám, mě to nebaví. Já si myslím, že jo, já většinou přeskakuju ty sexuální scény a jako zajímám se o to, jestli tu myčku fakt opraví, protože většinou taky opravuju myčku a nevím, jak se to dělá a ten člověk tam pornu vždycky dokáže poradit.